tomto videu se podíváme na něco, co už dávno máte v sešitech, dávno máte splněno ze studovny, jenom to rychle zopakuji. Naho semené rostliny své jméno dostaly podle předpona naho semené. Tak semené je asi jasný, naho, co to znamená, máte napsáno, semínka, kterými se rozmnožují, jsou naha. Co to ale znamená, že tyhle ty kytičky netvoří žádné plody. Ta semínka v té kytce jsou vidět, po dozrání jsou na šiškách. Semené kytičky proto, protože se rozmnožují semeny. A tady bych chtěl, abyste si zopakovali, jakou výhodu má rostlinné semeno oproti výtrusu, který známe třeba u kapradina, přesliček a mechorostu. Jo, takže to si můžete sami, a vám to pak vyfotím, zopakujte si výhody, nevýhody, nějaké výhody toho semínka vůči tomu výtrusu. A pak tam bylo pár otázek, takže tady jsem dal 3, jak se jmenuje největší skupina těch nahosemených rostlin. Tam jste dobře doplňovali, že to jsou jehličnany, teď jsem to všechno odkryl. Žijí v chladnějších oblastech, to znamená na horách, ale spíš víc na sever, někde v subpolárním, subarktickém podnebném pásu. Takže v sever Kanady, sever Asie, kde tvoří obrovské ekosystémy, tomu ekosystému jehličnatého lesu říkáme tajga. U nás v Čechách to není a ty jehličnany, co jsou tady všude okolo, jsou vesměs vysázené. Ať už protože člověk potřeboval dřevo, nebo třeba ve městech pro okrasu, nebo za účelem výroby třeba nábytku, protože ty jehličnany rostou docela rychle. Všechno, co vám říkám, jsou věci, které jsou v učebnici, můžete si přečíst. Opylení těchto rostlin probíhá větrem. Ty jehličnany, když vám řeknu, že kvetou, tak si poťukáte na čelo, kdybyste dostali kytičku jehličnanů, vyjete v borovice, kluk vám řekl, hele, tady máš kvítko, tak si budete říkat, že se zbláznil. Nicméně počkejme ještě pár týdnů, až vykvetou, já vám to pak nafotím. V druhém videu se podíváme na oplození a opylení těch nahosemných jehličnanů.